největším psem na světě je německá doga jménem Zeus. Je tak velký, že když měl žízeň, byl rovnou z kohoutku. Když se postavil na zadní tlapy, měřil neuvěřitelných 223 cm. Touto výškou vážil 70 kg. Každý měsíc spořádal krmivo o hmotnosti 50 kg. Jeho majitelé ho bral jako terapeutického psa do škol a nemocnic. Na spaní potřeboval matraci pro manželskou postel. Smutnou zprávou je, že už nežije mezi námi. Zemřel krátce před svými 6. narozeninami. Titul největší krávy na světě nese holštynská kráva, která se jmenuje Blossom. Byla vysoká celých 193 cm a vážila neuvěřitelných 900 kg. Blossom dělala na farmě dobrou reklamu. Bohužel i ona již zesnula a teď se pase v 7. nebi. Její majitelkou byla Patty Hanson. Big Jake je 11letý košený belgický kůň, který je současným držitelem světového rekordu nejvyššího koně. Je vysoký 210 cm a váží přes 1200 kg. Denně vypije přes 75 litrů vody a spořádá 10 kg obilí. Tomu říkáme slušný apetit. Jeden z největších chycených krokodýlů na světě je Lolong. Lolong je zodpovědný za několik zabití na Filipínách. Měří 6,4 metru a váží něco málo přes 1 tunu. Jeho odchyt trval přibližně 3 týdny a zapojilo se zhruba 30 obyvatel. Avšak největší známý krokodýl jménem Gustav měří sice 7,6 metru, ale jeho se bohužel chytit ještě nepovedlo. Liger je kříženec samici tygra a samce lva. Jeho jméno je Herkules, váží přes 450 kg a je téměř 3,5 metru dlouhý. Denně spořádá přes 11 kg masa, což je opravdu hodně. Najít ho můžeme v rezervaci na pláži v Myrtle v Jižní Karolíně, kde volně žije. Jestli se vám tohle video líbilo a chcete vidět další, nezapomeňte dát odběr. Pokud máte dotaz k videu nebo návrh, jak ho zlepšit, zanechte komentář. Můžete nám také napsat na facebookovou stránku nebo nás sledovat na našem Instagramu.